Pokud to nemáte daleko do hlavního slovenského města a jste fandové nových aut, pak se vám ode dneška nabízí báječná příležitost. Bratislavský autosalon je totiž ve střední Evropě zřejmě nejprestižnější akcí svého druhu. Řada modelů sem zamířila přímo z nedávno skončeného věhlasného ženevského autosalonu. Loni sem našlo cestu 185 tisíc návštěvníků. Letos se jich očekává ještě mnohem víc. Dnes na bratislavském výstavišti odborná veřejnost a novináři. Zítra už úplně každý. Bratislavský autosalon má zvuk. 25. ročník autosalonu představuje návštěvníkom 35 vystavujících značiek. Mne bude chýbať až takmer 80 slovenských výstavných premiér. Viacero týchto horúcich noviniek do Bratislavy na Slovensko prichádza priamo zo Ženevy. Přebohaté konkurenci spousta modelů s českým podpisem. V Česku vyráběné vozy lákali hodně. Vybyl i čas zamyslet se, čím vlastně hlavně může táhnout nejnovější přímo umělecká díla tvůrců lesklých modelů. Vášeň jako krásná žena, ano. V tom prvom momente je to asi prekvapenie, vášeň, niečo príjemné. Potom postupne to aj sa snaží členom rodiny to auto. Musí byť pekné, musí byť spoľahlivé a musí dobre chodiť. Bratislavský autosalon na břehu Dunaje, to nejsou jen nejnovější vozy pro běžný provoz. Spousta lidí zamíří také do salonu Exkluziv. Autosalon sprevádza už po 5. rok aj špecializovaná sekcia Exkluziv salon. Je to sekcia, kde návštevníci môžu vidieť luxusné, super rýchle športové autá, ktoré ešte zatiaľ bežne na ulici nestretnú. Rovnako sa môžu inšpirovať aj motorovými člnmi, napríklad vrtuľníkom a motorkami. Tomu ještě veteráni, modelové crash testy, nejrůznější simulátory. Opravdu pro každého něco. Jedinečné zážitky u našich sousedů na autosalonu až do neděle 19. dubna. Pro televizi Barrandov, Jan Čada.